Historie českého zločinu. Díl 31. Tělo vydala řeka. Komentuje policejní historik Miloš Vaněček. Co je s tebou, pasáčku? Sedíš jak zařezaný. Nemám prostě náladu, Tondo. Zase nešťastná láska, co? Tak něco. No jo, jo, jo. Vy kluci, co chodíte s klukama, to máte prostě těžký a složitý. Neboj, každá láska přebolí a třeba si ti ještě vrátí, pasáčku. Kája se už nevrátí. To vím na beton. To už je sedmá část těla. Tentokrát trup. Ale stále chybí hlava. Bez toho těžko zjistíme totožnost. Kdo tentokrát ten balík objevil? Rybáři, pane majore. Jsou z toho pěkně vyděšený a říkali, že ryby si tady už dlouho nezachytají. Část těla, zabalená v igelitovým pytli, se jim zachytila u pramici. Hned jim došlo, že to může být další část mrtvoly. Už týden píšou noviny o každém balíku, který se ve Vltavě objeví. Vypadá to na další kus té děsivé skládačky. Horní část trupu patří už k nalezeným končetinám. Hlavu stále nemáme. Podle stavu tkáně nebyl balík ve vodě déle než 3-4 dny. To by znamenalo, že pachatel se jich zbavuje postupně. První balík s levou nohou jsme našli už před 2 týdny. Musíme posílit policejní hlídky na nábřeží. Je možné, že se pachatel bude chtít zbavit další části těla. Jestli už někde ve Vltavě neplave všeho, čeho se chtěl zbavit. Chlapi v civilu i v uniformách kontrolují dnem i nocí břehy, hlavně mezi Bráníkem a Podolím. Ale i dál proti proudu. Proud řeky mohl donést balíky i kilometr, dva. Podívejte se. Tělo je rozřezané nejspíš obyčejným nožem a kosti nějakou ruční pilkou, asi na železo. No, není to pěkný pohled. Znáte už totožnost oběti? Zatím ne. Naši chlapi procházejí záznamy pohřešovaných osob. Máme zatím pár typů, ale k mrtvému je ještě málo indicií. Teď už alespoň víme, že má za sebou operaci slepého střeva. Vidíte tu jizvu? Věk se určuje těžko, když nemáme hlavu. Ale asi mladý kluk, 17 až 25 typů. Málo kdy se u chlapa vidějí tak pěstění nechty. A podívejte tady na rameni. Srdíčko s nápisem Pepa. Že by homosexuál... Od května do srpna v roce 1968 bylo nalezeno ve Vltavě postupně 9 balíků s rozřezaným tělem mladého muže. Části mrtvoly byly nalezány postupně mezi Bráníkem a Podolím. Případu se ujala pražská mordparta pod vedením majora Jaroslava Zahrádky. Ten se stal strážcem zákona v Praze Michly. Jak sám uvedl, byl sice smířený s tím, že na začátku bude šlapat chodník, ale současně snil svůj velký kriminalistický sen. Osud mu dal šanci a on ji beze zbytku využil. Život jako v kleci. Touha mě žene do ulic hledat kluky. Jsou místa, kde je vždycky někdo k mání. Na jednu noc teda a... Ale kolik dáš, frajer? Pod 200 nejdu. Láska za peníze. Cítím k těm klukům touhu a... opovržení zároveň. Málo kdy potkám někoho, kdo by mě taky chtěl. Bez peněz, jako Karel. A bylo to tak... najednou tak surový, takže... Ježišmarja, proč se to vlastně stalo? Já nechtěl. Pasáčku, nejseš ty nějak divnej? Jen celý dny zíráš. To tě tak bere, že ti upláchla ta tvoje láska.
On neodešel, Péťo. No tak o co teda jde, chlape? Na, dej si frťana a bude líp. Na zdraví, na život, na další lásky. Můžeme tedy předpokládat, že vrah by mohl být také homosexuál. Tihle 4% kluci se, no co já vím, dost znají a je to svět sám pro sebe. Ale mají většinou slušný přehled o tom, kdo, kde a s kým se stýká. Tak začneme na hlavním nádraží. Prý se tam po večerech navazují známosti. Ale problém bude se dostat mezi ně. Ale mě přece neznají. Teda doufám. Sloužil jsem mimo Prahu a tady jsem teprve pár týdnů. Jestli dovolíte, pane majore, zkusím tam večer zajít. Co bys rád, holoubku? Já slyšel, že si tu můžu někoho najít. No možná, ale jde o to, koho hledáš. Nikoho konkrétně. Spíš bych se chtěl seznámit. Heslo. Cože? Znáš heslo? Jaký heslo? Tak nic, je mi líto. Hele, já jsem tu nové, já nikoho tu neznám. Slyšel jsem jen, že se tu scházejí kluci. Ten, kdo ti tohle řekl, by ti musel dát i heslo. Nedal. Tak to pro tebe nemůžu nic udělat. Měj se. No, a tak jsem si, pane majore, dal v nádražní kavárně kafe a koukal jen, co se kolem děje. Jenže ten maník se měl přede mnou na pozoru a pořád mě sledoval. Jen do ucha šepnul něco dvěma klučíkům, který se tam motali, a kývnul hlavou směrem ke mně. Kluci se pak zdekovali pryč. Pochopil jsem, že nemám šanci. Tak jsem se zvednul a potom kafe se mi chtělo, víte. A tak jsem zašel na záchod. A představte si, že tam najednou koukám pozdech. A tam se to hemžilo číslama telefonů a u toho byly nad umyvadlem i nad mušlema, prostě všude, vyškrábaný vzkazy. Jára zmuslí. Telefonní číslo a dodatek zapadne. No, uznejte, že by bylo blbý tam najednou stát a zapisovat si ty telefony, když je na tom nádražním záchodě takový provoz. A tak jsem zašel do kabinky, abych si tam po paměti napsal pár těch čísel. No, a tam uvnitř, na dveřích, byly další poklady. Teda telefonní kontakty. No, bylo to pěkně dramatický, protože se tam na mě začal dobejvat nějaký hodně potřebný strejda. Tak jsem jakože spláchnul a šel ven. Musel jsem tam pak přijít do toho záchodového odéru všechno opsat. Tak, a tady to máte, šéfe. Podívejte. Volej i v noci? Rozpustilý toník na čísle 351221. A tady čekám na lásku. Nejsem na prodej. Míra. Fantova kavárna, stůl 3, vždy středa večer. A další. Zdeník z Michle, pohotově a rychle. A s plným telefonním číslem. No tedy, kolego, to se vám povedlo. Jdeme volat. Pohotově a rychle. Jiříku, co tě to popadlo, že najednou odjedeš a nic neřekneš? Mami, neptej se. Já prostě musel z Prahy. A kde tam bydlíš? Kde pracuješ? A máš vůbec peníze? Neboj se, jsem na brigádě. Nedaleko tábora. Teď češeme ovoce v jednom sadu. Nic nepotřebuju. Dej o sobě alespoň občas vědět, chlapče. Stýská se mi. Vždyť mě taky, mami. Už musím, tak ahoj. Ověřili jsme si u vašich klientů, že jste něčím jako dohazovače.
Máte přezdívku René z nádraží. Těch svědeckých výpovědí k vaší osobě máme 5. My teď nebudeme řešit případnou trestnost toho, co děláte, ale potřebujeme nutně informaci, jestli někdo, kdo sem chodí, najednou nezmizel. To já fakt nevím. Přemýšlejte. A nemějte obavu. Jdeme skutečně jen po tomhle případu. Jinak moc dobře víme, že se tu prodávají kluci i pod 18. Stačí si, René, přečíst ten telefonní seznam na pánském záchodu. No jo, no jo. Furt klukům říkám, aby neblbli a nečmárali tam. Vytetovaný srdíčko na rameni s nápisem Pepa. Říká vám to něco? To je to... To přece má... Karel. Karel Batěk. Chodil jsem občas večer. Fakt je, že už se tu asi 2 měsíce neobjevil. Nevíte, s kým se kontaktoval? No, bylo jich víc. Potřebujeme nutně jména, René. Je to ve vašem zájmu. A ten Karel, co je s ním? Takže máme totožnost oběti. Karel Batěk, 18 let. V březnu odešel od rodičů. Potvrzeno je tetování na levém rameni. Před 2 roky byl na operaci slepého střeva. Vyslechli jsme pár jeho známých a ti potvrzovali, že je, nebo byl, homosexuál. Mluvil jsem s rodiči. Otec nechce věřit, že by se synovi něco stalo. Běžně se prý takhle toulá a fakt, že syn homosexuál, odmítá přijmout. Prý, že klukovi nařeže a že ho to přejde. Naivní představy rodičů. Nechápou, že sexuální orientace je daná. Pracoval někde? Ne, chodil jen příležitostně po brigádách a nechával se většinou vydržovat svými známostmi. U nich taky bydlel. Zbývá tedy to podstatné. Najít vraha. Československo pak bylo jednou z prvních zemí, která přestala trestat souhlasné homosexuální chování mezi dospělými jedinci. Teprve později došlo k obdobným změnám v posuzování homosexuality v Německu, Rakousku a Anglii. Tato právní změna se uskutečnila v roce 1961, čili 7 let před tím, než se odehrává náš příběh. Důvodem pro zrušení trestnosti homosexuálních styků byly poznatky lékařské vědy. Dále však bylo trestné homosexuální chování, pokud partner byl mladší než 18 let, protože přetrvávala nejistota odborníků z následků při případném svedení mladistvého. Dále trvala trestnost, pokud se jednalo o pohlavní styk za úplatu, a styk budící veřejné pohoršení podle paragrafu 244 trestního zákona. Tady zákon nerozlišoval, zda jde o homosexuální nebo heterosexuální styk. Soud v takových případech ukládal trest od 1 do 5 let odnětí svobody s možností podmíněného odložení. Koncem 60. let došlo v Československu k sérii vražd mezi homosexuály, ale většina z nich nebyla objasněná. Možná právě proto, že bylo velmi obtížné proniknout do skupiny takto orientovaných lidí. Ale náš příběh mezi tyto kriminalistické pomníčky nepatří. Hele, kámo, proč se ti vlastně říká pasáčku? Protože jsem se v jednom jezede staral o prasata. Podle Andrzenovy pohádky pasáček vepřů. Jenže to, co žiju, pohádka fakt není. Kluci, já jsem takový vůl, já už nemůžu. Ale je mi jasný, že vy to máte asi těžší než my, co koukáme po holkách. Tak na zdraví, pasáčku. Ale já ho zabil. Koho? Karla. Jak zabil? Kladivem, přísknul jsem ho do hlavy. Takový fóry nemám rád. Kamo, ale nevypadá, že by se dělal legraci. Myslíš to vážně, pasáčku? Před sebou vidím ty jeho vyděšený oči. Proč jsi to udělal? No to je právě to, co pořádně nevím. Měli jsme něco upyto, pár panáků, ale on na mě pořád sáhl. Byl hrubej. To nebyla láska, jak jsem chtěl. Nedal pokoj, i když jsem ho varoval. Byl jak štěnice. A nechtěl se nechat vyhodit. A tak jsem se neudržel, vzal kladivo. Mám tomu rozumět tak, že jsi zabil kámoše? Jo, jsem vrah. A už jsem to musel někomu říct. A jestli nekecáš, tak... Tak by snad měl být někde ten mrtvý, ne? Co se s ním stalo? Je ve Vltavě. Teda už jen částečně. Jak částečně?
části těla se našlo. Něco ještě ne. Jo, dohájeno jo. V novinách se přece psalo o mrtvole, která vyplavala ve Vltavě. Nějaký chlap, rozsekaný na kousky. To je tvoje dílo? A teď mi řekni, jak máme podle tebe naložit s tím, co jsi nám tu řekl? Jestli to teda není pitomá legrace, což bych si dost přál. Legrace to není. A klidně to nahlaste policajtu, mě mi to jedno. Všechno pro mě bude lepší, než je to teď. A proč se nejdeš udat sám? Říká se tomu polehčující okolnost, ne? Protože jsem ještě ke všemu srap. My samozřejmě pořád nemůžeme vyloučit, že je to práce sériového vraha. Protože těch vražd homosexuálů bylo v posledním roce víc. Ale tohle vypadá jako zabití z nešťastné lásky. Jestli jste si všiml, tak to vytetované srdce na paži bylo rozřezáno nožem. Tohle by chladnokrevný vrah neudělal. Podle mě je to nějaký ňouma, který neudržel na uzdě svoje city a teď je někde zalezlej a klepe se strachy. No jo, jenomže ten ňouma svou lásku rozřezal na 9 kusů. Hlavu od toho těla pořád ještě nemáme. Odbor vyšetřování major Zahrádka. Chtějí podat oznámení? Jo, jsou dokonce tady. Tak je sem pošleté. Jsou tady nějací dva trampíci. Prý znají vraha té naší vltavské oběti. Jiříku, a nespal se na tom sluníčku? Víš, jak jsi na slunce citlivý? A necourej po nocích. Víš, jak je to dneska nebezpečný. Ale stejně bych tě raději viděla doma. Já vím, mami. Ale asi se dlouho neuvidíme. A taky mě už asi nebudeš chtít vidět. Já udělal strašnou věc, mami. Jakoby ve mně byl ještě někdo jiný, nad kterým nemám kontrolu. Maminko, zkus mi to odpustit, prosím. Co se stalo, Jirko? Já nezlob se. Nemůžu. Jiříku, co je s tebou? No tak... Jiří Duchoni, přiznáváte, že jste zavraždil Karla Batěka? Ano. Vzpomeňte si, co se stalo té osudné květnové noci. Popište všechno co nejpodrobněji. Říkal jste, že jste se potkali na hlavním nádraží v Praze. Ano, tam jsem si občas nacházel společnost. Je to pro mě těžký někoho najít a tam to šlo. Karel tam chodíval, ale... To bylo poprvé, co jsme šli ke mně do bytu. Bydlíte sám? Ano. Je to malá garzonka, ale mám tam klid. Při mý orientaci je to nutný. Rodičům jsem neřekl, že jsem 4%, nepochopili by to a já nechtěl, aby se máma zbytečně trápila. Vraťme se k tomu osudnému dní. Karla jsem pozval ke mně. Večer to bylo pěkný, svíčky, víno, láska. Ale ráno jsme se strašně pohádali. Karel mě probudil tím, že mi sahal mezi nohy. To mi bylo nepříjemný, ale když mi bolestivě zmáčkl varlata, naštvalo mě to. Pak řekl, že jsem netykavka, že se chovám jako prvnička. Bral jsem to jako urážku, ale on se mi pořád posmíval. A jak jste reagoval? Varoval jsem ho. Nepřestal. Tak jsem ho chtěl vyhodit, ale nechtěl odejít. Šel jsem na záchod. Když jsem se vracel, on stále něco mlel, bylo to nesnesitelný. Pamatujete si na moment, kdy jste ho uhodil poprvé? Když jsem uviděl kladivo. Nehledal jsem je, prostě mi padlo do oka, jak tam leželo na polici, tak jsem ho vzal. Řekl jsem mu, ať drží hubu. Karel se jen smál, že prý nikdy nenajdu odvahu, abych ho praštil. Dokonce se v posteli ke mně obrátil zády. To mě tak urazilo. Už jsem to nevydržel a asi 4x jsem ho tím kladivem vzal do hlavy. Byl mrtvý okamžitě, jenom sebou zaškubal. Objevil jsem kluka,
který mu pasáček prodal Batěkovu bundu. Až když ji uviděl otec zavražděnýho, pak teprve uvěřil, že svýho syna už nikdy neuvidí. Poznal totiž na rukávu vlastní stehy, jak mu kdysi bundu spravoval. Tohle je na téhle práci snad nejhorší. Přinášet špatné zprávy. Navíc se v pachatelově bytě našel jeden z chráničů loktů ve tvaru srdíčka, který Batěkovi upletla na bundu milující maminka. Ty mámy a tátové, obětí a vrahů, to mívají těžký. Jsem přesvědčený, že těžší než jejich vraždící a odsouzení synkové. Často totiž cítí větší vinu než pachatelé sami. Připustit si, že vychovali vraha, to není snadný. Pane majore, ale ten Duchoň alias Pasáček nebude jen hromádka neštěstí, jak vypadá. Nejde jen o to, že zabije kluka, ale že ho rozřeže na kusy, nahází do Vltavy a pak jde a chladnokrevně prodá bundu své oběti dalšímu klukovi. Jen si vzpomeňte, co o něm říkali ti dva trympíci. Pasáček vypadal jako zakřiknutý kluk a když se jelo na potlach, tak to byl takový ňouman. Jenže se uměl pro každou pitomost šíleně naštvat a rozhořit. Třeba když mu jeden z kámošů sednul na jeho místo u ohně. Vzal na něj hořící větev a popálil ho na zádech. Museli jsme se na něj vrhnout, jinak by ho snad umlátil. Takových záchvatů měl víc. Většinou byl zakřiknutý a skoro plačtivej, ale občas ho chytil rapl. Pak mu šli všichni radši z cesty. Zuzil, mlátil kolem sebe a za chvilku byl zas jako Milius. To odpovídá i průběhu trestného činu. Jenomže tentokrát neměl Pasáčkovu oběť kdo chránit. Když jsem ho zabil, tak jsem se rozbrečel. Nevěděl jsem, co mám dělat. Šel jsem se opít do hospody a pak jsem bloumal po nábřeží. Když jsem šel kolem řeky, napadlo mě, jak se těla zbavit. Doznáním pachatele, přezdívaného mezi Trumpy Pasáček, samozřejmě případ pro kriminalisty neskončil. Proběhla prověrka výpovědi, jak se vrah zbavil těla. Jeho pracovními nástroji byly nůž a pilka na železo. Části těla vrah odnesl za tmy ze svého holešovického bytu na 4x v pytli a ve sportovním klumoku. Cílem se stal Branický most, známý jako Most inteligence, odkud vysypal náklad do Vltavy. Jiří Duchoň ale nevěděl, že si ho cestou všiml v tramvaji známý, kterému bylo divné, kam má s velkým zavazadlem namířeno. Sledoval ho, ale Pasáček mu ve tmě zmizel. Pachatelovu výpověď potvrdilo i ohledání místa činu. Kriminalisté vedení majorem Zahrádkou našli v jeho bytě postel se zakrvácenou madrací, krevní stříkance na zdi i pilku na železo s mikroskopickými částečkami kostí. Smutně to začalo i skončilo. Manželé Batěkovi se nikdy nesmířili se synovou smrtí, ale bylo to stejně těžké i pro paní Duchoňovou, matku vraha. Mně bylo svým způsobem líto i Pasáčka. Nebyl to rozený vrah, to určitě ne. Svůj trest si odpykal, stejně tak psychiatrickou léčbu, a já mu rozhodně nepřeju nic zlého. Major Zahrádka byl znám svým lidským přístupem k obětem i k pachatelům, však se taky proto stal několikrát i zdrojem ironických poznámek svých kolegů. Na Duchoně byl vypracován psychologický a psychiatrický posudek, který k němu byl daleko přísnější, i proto dostal pachatel u soudu rovných 12 let kriminálu. Hlava Pasáčkovy oběti se ale nikdy nenašla. Milý Jiříku, je pro mne těžké odpustit, protože to, co jsi udělal, je strašná věc. Ale pořád jsi můj syn a vinu na všem mám i já. A tvůj trest je i trestem mým. Měla jsem ti víc naslouchat, víc vědět, co cítíš a jak žiješ a chránit tě před tebou samým. Až se vrátíš a budu-li na tomto světě, jsem tu pořád pro tebe. Tvoje máma.
Thank you.